Chci vás přivítat ve třetím a posledním pokračování semináře Výzva k uplatňování rozlišovací schopnosti. Přičemž tato část je nazvána The Hurt of Healing, bolest uzdravování. Problematika, na kterou jsme se zaměřovali v první a druhé části, je sice určitě více heretická z hlediska doktrinálního, ale z praktického a pastoračního hlediska není nic hloubnějšího, než když kazatelé z hnutí víry učí o božím tělesném uzdravování. To týká se to každého z nás. Buď sami uzdravení potřebujeme, nebo jej jednoho dne potřebovat budeme. A nebo máme někoho blízkého, kdo uzdravení potřebuje. Proto se nás to nějak týká. Chtěl bych, abychom uvažovali o několika věcech, o několika bodech, abychom se nejprve všeobecně podívali na povahu některých těchto záležitostí. Zaprvé, velká čísla nemusí být nutně známkou božího požehnání či schválení. Toto hnutí je velké a roste, ale růst nutně neznamená, že jeho zdrojem je Bůh. Bylo by to příliš zjednodušující uvažování. Pokud by taková logika měla platit, museli bychom říci, že Bůh dává své požehnání a schválení islámu, protože islám je nejrychleji rostoucím náboženstvím ve Spojených státech amerických. Proto je příliš zjednodušující myslet si, toto hnutí roste a růst jistě působí Bůh. Musí zatím být jeho ruka. A podívejte se zde na tuto církev. Podívejte se, jak tato církev roste. Na této církvi je jistě Boží ruka. Nemusí to tak nutně být. Nemusí to tak být. Falešní proroci nebudou přece vypadat jako falešní proroci. Bible nám říká, že Satan se přestrojuje za anděla světla. Přátelé, Satan se nám neukáže, jak je celý rudý, posetý šupinami s rozeklaným ocasem a vidlemi. Je na to příliš chytrý. Bude se přestrojovat za anděla světla. V tom, co bude říkat, bude určitá pravda. Vzpomeňme si na ono znázornění o vodě. Bude tedy mít určitou pravdu, ale přimíchá k ní určitou chybu a herezi. Kolem nás slidí mnoho vlků v ovčím rounu. Viditelné zázraky nutně neslouží k tomu, aby lidem pomohli ke správnému postavení před Bohem. Kazatelé z hnutí víry říkají, klademe tak velký důraz na zázraky, protože právě díky zázrakům se Ježíšovo evangelium prokázalo jako pravdivé a všechna ostatní náboženství jako falešná. Ani toto není zdravá logika. Podívejme se na tento videoklip, kde je Benny Hinn. If the preaching of the gospel lacks signs and wonders, it's an empty shell. Pokud kázání evangelia chybí znamení a divy, je to prázdná skořápka. Přátelé, to je hereze. Benny Hinn říká, že pokud kázání evangelia není doprovázeno zázraky, pak takové kázání evangelia samo o sobě nemá žádnou moc. A co k tomu říká Bible? Pavel se ohledně toho vyjadřuje v první kapitole Římanům. Říká, nestydím se za evangelium, neboť je to Boží moc k záchraně pro každého, kdo věří, předně pro Žida, ale i pro Řeka. Co je tedy tato Boží moc? Je to evangelium. To je tedy Boží moc. Když jsem byl malý chlapec, modlil jsem se o své uzdravení, protože jsem chtěl chodit. Prostě jsem chtěl běhat a hrát si, hrát fotbal a dělat všechny takové další věci. Ale jak jsem rostl do dospělosti, stále jsem se modlil za své uzdravení, ale upřímně vám mohu říci, že mé pohnutky se změnily. Někdy mezi mými 20 a 25 roky jsem prošel stádiem, kdy jsem byl pohlcen myšlenkami na to, jak mocným svědectvím mi bylo, kdyby mě Bůh uzdravil z mozkové obrny. Na mozkovou obrnu totiž není léčba. Pokud se člověk narodí s mozkovou obrnou, má ji až do své smrti. Pokud ovšem nějak nezasáhne Bůh. A tak jsem si pomyslel, no, pokud bych se jednoho dne ukázal, jak prostě chodím, nebylo by proto žádné jiné vysvětlení, než že to je díky Bohu. A už jsem se viděl. Viděl jsem to úplně jasně. Už jsem se viděl, jak jezdím na různá místa po Spojených státech a možná i po světě, kdy jsem měl berle nad hlavou a říkal, podívejte se, co pro mě Bůh udělal. A myslel jsem si, že tisíce lidí by přišli k poznání Pána, protože by proto nebylo žádné jiné vysvětlení.
A pak jsem studoval určitou pasáž z písma, kterou jsem už předtím četl mnohokrát, ale ve skutečnosti jsem ji nerozuměl. Je to u Lukáše v 16. kapitole. Jedná se o příběh, který vypráví Ježíš, příběh o jistém bohatém muži a Lazarovi. Přičemž oba tito muži zemřeli. Bohatý muž šel na místo plné soužení, Lazar šel do Abrahamovy náruče. Nyní nebudu kázat na tento text, ale řekněme si alespoň tolik, že bohatý muž nešel do ohnivého jezera, protože byl bohatý, a Lazar nešel do Abrahamovy náruče, protože byl chudý. Každý z nich šel tam, kam byl duchovně připraven jít. Ale když se ten bohatý muž probudil v onom ohnivém jezeře, jak si měl možnost vidět přes tu velkou propast a viděl otce Abrahama a Lazara a řekl, Otče Abrahame, pošli Lazara k mým pěti bratrům na zemi a varuj je, aby nepřišli do tohoto místa. A jak odpověděl Abraham? Řekl, mají Mojžíše a proroky, ať je poslechnou. Mají Mojžíše a proroky? Mojžíše a proroci již byli po smrti několik set let. Jak si tedy mohli poslechnout Mojžíše a proroky? A co mu řekl? Ne, otče Abrahame. Ale kdyby k ním přišel někdo z mrtvých, budou činit pokání. Abraham řekl, neposlouchají-li Mojžíše a proroky, nedají se přesvědčit, ani kdyby někdo vstal z mrtvých. Milí přátelé, v této knize je moc, která není nikde jinde, ani v zázracích, ve znamení, v divech, a jistě ne v církevních bohoslužbách, které se zaměřují na hledající lidi a snaží se vysledovat jejich potřeby a naplnit je. Taková moc je pouze v této knize. Nestydím se za evangelium, neboť je to Boží moc k záchraně. Pokud by mě Bůh uzdravil z mozkové obrny, a pochopitelně by to mohl udělat. A pokud by to udělal právě teď, takže bych seskočil z tohoto pódia úplně v pořádku a začal bych tady v uličkách dělat předměty. Pokud si nevyslechnou Mojžíše, pokud si nevyslechnou proroky, nebudou věřit, ani kdyby Bůh učinil něco takového. Věřím, že Bůh i dnes koná zázraky? Ano. Největším zázrakem ze všech je spása. Ale pokud jde o zázraky, znamení a divy a podobné věci, je to Boží moc ke spáse? Ne. Takovou mocí je evangelium. Chcete vidět Boží moc v plné míře? Vezměte si tuto knihu sebou a pozorujte, co Bůh koná. Schopnost konat zázraky není nutně znamením, že zdrojem takové schopnosti je Bůh. Sám Ježíš řekl, mnozí mi v onen den řeknou, Pane, pane, což jsme tvým jménem neprorokovali a tvým jménem nevyháněli démony a tvým jménem neučinili mnoho mocných činů? A tehdy jim vyznám, nikdy jsem vás neznal. Odejděte ode mne, činitelé nepravosti. To je hrozivá pasáž. V onen den zde budou lidé, kteří budou stát před Kristem a budou říkat, Pane, prorokovali jsme tvým jménem. Tvým jménem jsme vyháněli démony. Tvým jménem jsme učinili mnoho mocných činů. A řekne jim, nikdy jsem vás neznal. Odejděte ode mne, činitelé nepravosti. Jen to, že někdo má zjevnou schopnost provádět znamení a divy, a i pokud je provádí ve jménu Ježíše, nutně to neznamená, že dotyčný má svou schopnost od Boha. Vzpomeňme si, jak Mojžíš a Áron byli u egyptského soudního dvora a Áron pustil svou hůl na zem. Co se stalo? Změnila se vada. Ale egyptští mágové dokázali naprosto totéž. Dokonce byli schopni změnit vodu v řece Nil na krev. To se jim povedlo. Satan jistě má moc. Dokáže napodobit znamení a divy. Ale jeho moc je omezená. Satan je vlastně na úzdě, kterou drží sám Bůh, ale Satan dosud může napodobovat znamení a divy. Písmo to uvádí jasně. Potřebujeme rozlišovací schopnost. Nepoohlížejme se tedy po tom, co někdy takzvaně někdo dokáže. Nepoohlížejme se tedy po někom, kdo údajně koná zázraky. Dívejme se na to, co vyučuje. Nepoohlížejme se ani na jejich vyznání víry. Dívejme se na to, co vyučují. Dívejme se na jejich způsob života.
A nyní přejdeme k našemu ústřednímu bodu. Je tělesné uzdravení vždy Boží vůlí? Kazatelé z hnutí víry pochopitelně tvrdí, že to tak je. Například Benny Hinn to tvrdí. Bůh zaslibuje, že uzdraví všechny, naprosto kohokoliv, všechny naše nemoci. To znamená, že nebudete mít ani bolest hlavy, rýmu, bolest zubů, nic. Neměla by vám být v cestě žádná nemoc. Bůh uzdraví všechny vaše nemoci. Kazatelé z hnutí víry se vyjadřují jasně. Neměli byste nikdy být nemocní. A pokud byste snad přece jen onemocněli, je vám zaručeno tělesné uzdravení. Pokud budete mít dostatek víry. Pastor Rod Parsley z Columbia v Ohio píše, podvodný duch Antikrista, který tvrdí, že hřích je v pořádku, je stejný duch, který vytváří lež, že Bůh možná někdy uzdravuje. Ďábel tělu Kristovu ukradl doktrinální pravdu ohledně božského uzdravování. Pokud je zde dnes tedy někdo, kdo jako já věří, že někdy je Boží vůli, aby lidé byli uzdraveni, a pak máme ducha Antikrista. Beru to tak, Rode. Nemám žádné uspokojení z toho, co teď řeknu. Prostě to uvedu jako skutečnost. Austin, syn Roda Parsleyho, má Aspergerův syndrom, což je určitá forma autismu. Nyní si poslechněme, co říká Gloria Copeland. You could take that one psalm right there and you could do away with the tradition that says, Lord, if it be thy will, heal him. Don't even bother to pray for me if you're going to pray that. If you don't know enough about the Word of God to know it's God's will to heal, you can't pray the prayer of faith, and so you might as well just stay home. Teď půjdu z kůží na trhu a řeknu, že milosrdenství není jejím hlavním duchovním darem. Přátelé, pokud začnete předpokladem, že uzdravení je vždy Boží vůlí a určitý člověk se za uzdravení modlí dny, týdny, měsíce, roky a někdy i desítky let, ale uzdravení nepřichází, pak je třeba si položit otázku, či je to chyba? Z podstaty to nemůže být chyba na straně Boha, protože Bůh je dokonalý. A jediný další, na koho to můžeme svalit, je onen nemocný člověk. Je to tedy jeho chyba, protože nemá dostatek víry, má ve svém životě nějaký tajný nevyznaný hřích, nedává dostatek peněz na církevní službu, anebo dokonce takový člověk ani není spasen. A pokud si snad myslíte, že jste trochu přeháním, poslechněme si, co říká její manžel Kenneth Copeland. Well, I don't understand why God healed them and he won't heal me. Could it be? By some stretch of the imagination. Oh, probably not, but could it be? That is your fault, not God's? Oh, yeah. Say it. Oh, yeah. To jen, abychom neměli nějaké pochybnosti, kde ti to lidé stojí. A řekněme si to znovu, přátelé. Pokud začnete předpokladem, že uzdravení je vždy Boží vůli a dotyčný se o uzdravení modlí, ale k uzdravení nedochází, můžete na to používat různá označení. Můžete o tom kázat až do soudného dne, ale chyba bude vždy jasně na onom nemocném věřícím. Člověk prostě nemůže dojít k jinému závěru. Podívejme se na videoklip, kde je Jen Crouch. Jen Crouch Best of Praise na TBN roku 2009. Jen Crouch údajně Ježíš sdělil o jejím uzdravení následující. And it's all because of him. And we reenact why I am alive every day at Holy Land, actually twice a day, showing the stripes that Jesus took. Don't you dare not ask for healing when you're sick. He paid it all. And he wants to heal you. I remember one day after I was healed, I was in my garden just thanking Jesus every day. I made myself a little prayer garden. Took Holy Communion every day, just me and Jesus. And I was thanking him one day, just Jesus, I thank you.
I thank you, I thank you, I thank you. And I heard him say, no, Jan, thank you for receiving my gift of healing. Není to šokující, že by nám samotný Alfa a Omega měl za něco děkovat? Je rouhání myslet si, že Bůh by nám měl děkovat. Jako kdybychom mu dělali něco kvůli tomu. A jako by si Ježíš v nebi myslel, jen kdyby mě nechali je uzdravit. Jen kdyby. To není Bůh podle Bible. Bůh nám není nic dlužen, ale my mu dlužíme vše. Nacházíme tedy v Biblii nějakou podporu pro tvrzení, že je vždy Boží vůli nás uzdravit? Existuje mnoho textů, které to dokazují. Některé takové texty jsou, takže bych se na některé z nich chtěl podívat. Jedním z textů, které při prokazování používají, je překvapivě v Efeským 5.23. Benihin o tomto verši píše, Bible říká v Efeským 5.23, že Ježíš je zachráncem těla. Není tedy pouze zachráncem duše, ale je i zachráncem těla. Dámy a pánové, můžete tedy volat, Pane Ježíši, jsi zachráncem mého těla, jsi zachráncem mé duše. Jestliže Ježíš zachráncem je těla, pak by tvé tělo mělo být uzdraveno. Není to přece logické? Jistě, že ano. Jistě, dokud si ovšem skutečně nepřečtete Efeským 5.23. Neboť muž je hlavou ženy, jako je Kristus hlavou církve, on je zachráncem těla. Není třeba být odborníkem na řečtinu, aby člověk viděl, že výraz tělo v Efeským 5.23 se nevztahuje na lidské tělo, vztahuje se na církev. A takováto směšná hermeneutika, takovýto směšný výklad Bible by byl skutečně usměvný, komický, pokud by ovšem nezaváděl tolik lidí na cestí. Benny Hinn by se za to měl stydět. Další z textů, které při dokazování používají, je z 3. listu Jana, 2. verš. A zde se jedná o jakýsi standardní text Evangelia Prosperity, protože tento text mají opravdu hodně rádi. Milovaný, modlím se, abys ve všem prospíval a byl zdrav, tak jako prospívá tvá duše. A kazatelé z hnutí víry říkají, zde to vidíte černé na bílém. Bůh chce, abychom prospívali a byli zdraví. Zdraví a prosperita. 3 John 2 says, Beloved, I pray that you might prosper in every way, and that your body might keep well, even as I know your soul prospers and keeps well. Now that's a very wonderful scripture. I pray that you would prosper in every way. So he talks about prosperity. He says, I would that you prosper and be in health. And be in health. So we see right there that God wants us to be healthy. Can everybody say, God wants me to be healthy? Nyní řeknu cosi, co může na první pohled znít poněkud podivně, ale prosím o chvíli strpení. Je možné určité části Bible brát až příliš duchovně. Víte, co mám na mysli? Je možné určité části Bible brát až příliš duchovně. Takže 3. list Janův, 2. verš, se pak bere jako jednoznačný slib záruky uzdravování a záruky bohatství. Ale pak tento verš bereme příliš duchovně. Jan zde píše dopis svému příteli Gajovi. Jeho jméno je uvedeno hned v prvním verši této knihy. A Jan svůj dopis začíná podobně, jak bychom dnes začali dopis či e-mail nějakému svému příteli. Jan zde v podstatě říká, Mir Guy, doufám, že se ti daří dobře. A to je vše, co zde vlastně říká. Jedná se totiž o běžný pozdrav na začátku dopisu. Nejedná se o vyjádření nějaké doktríny. Nejedná se o nějaký teologický článek. Jedná se o prostý pozdrav v dopise. Nic více a nic méně. A kazatelé z hnutí víry to vědí. Ale nechtějí, abyste to věděli vy, protože jim to prostě takto nezapadá do jejich teologie. Základem učení kazatelů z hnutí víry je, že je to vždy Boží vůle, že tedy tělesné uzdravení je zahrnuto ve smíření. Výraz smíření pochopitelně používáme na dílo, které za nás Ježíš vykonal na kříži. Je ale smutné, že kazatelé z hnutí víry nevěří, že Ježíš zaplatil za naše hříchy na kříži. Věří, že za naše hříchy zaplatil v pekle, ale tím jsme se již zabývali v první části. Odkazují se ale na Izajáše kapitolu 53, počínaje 4. veršem. Jistotně on zármutky naše vzal,
trpěl a soužení naše vlastní on nesl. My však domnívali jsme se, že je straněn a ubit od Boha, i strápen. A kazatelé z hnutí víry se v tomto verši zaměřují na dvě slova, která jsem zde zvýraznil. Zármutky a soužení. Přičemž říkají, že je lze také přeložit jako nemoci a bolesti. A víte, že v tom mají pravdu? Mají v tom pravdu. Jako mnohé výrazy v hebrejštině, mají i tyto výrazy více možných významů. A jak poznat, jaký překlad je správný? Vhodný překlad se pozná podle kontextu. A proto bychom se měli podívat na kontext této pasáže, která bude velmi zřejmá, když budeme číst hned další, tedy pátý verš. Ale on byl probuden za naše přestoupení, zdeptán za naše provinění, na něho dolehla kázeň pro náš pokoj a jeho šrámy jsme uzdraveni. Je tedy naprosto zřejmé, že primární kontext Izajáše 53 není tělesné uzdravení, ale duchovní uzdravení. Nikoli uzdravení z nemoci, ale uzdravení od hříchu. Vidíme to z těchto dvou výrazů, přestoupení a provinění. A přesto kolikrát jste slyšeli, jak Benny Hinn nebo nějaký jiný z těchto kazatelů říká, jeho šrámy jsme uzdraveni. A proto byste měli být uzdravení tělesně? Nejedná se ale o primární kontext. Primární kontext je o uzdravení z hříchu, nikoli z nemocí. A můžeme si to ověřit ještě jedním způsobem. Můžeme si položit otázku, zda se někdo z novozákonních pisatelů odkazoval na Izajáše 53. A skutečně to tak je. Petr napsal, on sám ve svém těle vynesl naše hříchy na dřevo kříže. Tedy ne v pekle, ale ve své duši. To jen tak mimochodem. Abychom zemřeli hříchům a byli živi spravedlnosti, jeho zraněním jste byli uzdraveni. Petr velmi jasně cituje Izajáše 53 v kontextu duchovního uzdravení. Uzdravení z hříchu, nikoli z nemoci. Ale chci postupovat poctivě a proto vám řeknu, že jeden novozákonní pisatel zjevně cituje Izajáše 53 v kontextu tělesného uzdravení. Je to Matouš, když zaznamenává, jak Kristus, co bylo řečeno skrze proroka Izajáše, on sám naše slabosti vzal a nemoci nesl. Co tedy s tím? Matouš očividně cituje Izajáše 53 v kontextu tělesného uzdravení. Je důležité, abychom písmo vykládali písmem a dívali se na širší kontext. Když Ježíš přišel na zem, nebylo jeho primárním posláním uzdravovat lidi od nemocí. Jeho primárním posláním bylo usmířit jejich hříchy. A při všem, co Ježíš dělal, je tedy třeba mít na mysli tento primární cíl. Vše, co dělal, ať šlo o proměnění vody na víno, či kráčení po vodě, či uzdravení chromého, vším, co dělal, prohlašoval, kdo je, o co mu primárně šlo, tedy o vykoupení hříchu, tedy ne jen prostě o uzdravení z nemocí. Vidíme, jak je to ukázáno hned v další kapitole Matouše, tedy v 9. kapitole, když uzdravil jednoho chromého muže. Ježíš řekl, abyste však věděli, že syn člověka má pravomoc. Dělat co? Odpouštět hříchy. A pak řekne chromému, ochrnutému, vstaň, vezmi své lůžko a jdi do svého domu. Všimli jste si, že Ježíš nikdy nikoho neuzdravil jen proto, aby dotyčný měl snadnější život? Ježíš nikdy nikoho neuzdravil jen proto, aby se takový člověk měl lépe. O všeho, co dělal, prohlašoval, kdo je, o co mu primárně jde. Tedy, aby položil usmíření za hříchy lidí, aby jim připravil cestu ke spáse. Říká to velmi jasně. Abyste však věděli, že syn člověka má pravomoc odpouštět na zemi hříchy, vstaň, vezmi své lůžko a jdi do svého domu. Jaká je tedy odpověď na naši otázku? Je v usmíření zaopatřeno i naše tělesné uzdravení? Možná vás teď svou odpovědi překvapím. Ano. Ano je. Pokud jde o celý velkolepý plán věcí, berle mám jako důsledek hříchu. Mozkovou obrnu mám jako důsledek hříchu, ne svého osobního hříchu, ale hříchu Adama a Evy. Když Adam a Eva pojedli z onoho ovoce, a mimochodem nevíme, zda to bylo jablko, tak je to pouze v omalovánkách. Mohlo to být třeba i granátové jablko. Ale když z toho ovoce pojedli, hřích vstoupil do světa a s ním i nemoc a nakonec i smrt.
Mozkovou mrtvici mám tedy v důsledku hříchu. Mnozí z vás nosíte brýle jako důsledek hříchu. Na kůži se nám vytváří vrásky a vlasy nám šedí vějí jako důsledek hříchu. Až budete mít příště rýmu, můžete za to vinit Adama a Evu. Je to prostě jeden z důsledků toho, že žijeme v padlém světě. Když tedy Ježíš přišel a zemřel na kříži, zaplatil za naše hříchy a také zaplatil za všechny důsledky těchto hříchů. A jedním z těchto důsledků je nemoc. A proto Matouš zcela správně citoval onen text s ohledem na tělesné uzdravení. I když se nejedná o primární kontext, jedná se o druhotný prospěch. Ale právě zde se kazatelé z hnutí víry velice, velice mýlí. Ne všechna dobrodění plynoucí ze smírné oběti se podle zaslíbení mají úplně naplnit, než půjdeme do nebe. Chápete? Ne všechna dobrodění plynoucí ze smírné oběti se podle zaslíbení mají úplně naplnit, než půjdeme do nebe. Některá dobrodění plynoucí z Ježíšovy smírné oběti se uskuteční až v nebi. Přičemž jedním z takových dobrodění je uzdravení z nemoci. Ukažme si to ještě jinak. Smíření je pro nás také zaopatřeno oslavené tělo. Nechci se zde nikoho dotknout, ale jen si kolem sebe nespodívejte. Nevidím zde nikoho v oslaveném těle. Poznal jsem sice několik namyšlených jedinců, kteří si mysleli, že mají oslavené tělo, ale mohu se vám zaručit, že to tak není. Toto tělo je nám poskytnuto smířením, ale není zaslíbeno, že je budeme mít zde. Přátelé, až zemřu a půjdu do nebe, nebudu si sebou brát berle. Nebudu je totiž potřebovat. Proč? Protože mi bylo zaopatřeno uzdravení, bylo vykoupeno a zaplaceno smrtí a vzkříšením Pána Ježíše Krista. Ale mám-li k vám být zcela upřímný? A říkám to vždycky, protože jsem toho plný. Mám-li k vám být zcela upřímný? Až půjdu po smrti do nebe, ani nevím, zda mi vůbec přijde, že vlastně mohu chodit. Ani nevím, zda si vůbec uvědomím, že už nemám berle. Protože budu mít na mysli úplně jiné věci. Budu dokonale uctívat krále králů a pána pánu. Budu s ním a budu mu sloužit. Budu mít na mysli něco naprosto lepšího. Buď pochváleno jeho jméno. Buď pochváleno jeho jméno. Víte, někdy máme ve své mysli následující obraz nebe, že to bude velká rodinná sešlost. Že uvidíme babičku a dědečka a všechny drahé, kteří tam odešli před námi, pokud znali Pána. A budeme kráčet po ulicích ze zlata, což ještě budeme. Ale v tom není ona pravá radost nebe. Nebeská radost je Kristus. Znát Krista. Být s Kristem. On je nebeskou radostí a slávou. Všechny tyto další věci, jakkoliv jsou úžasné, nebudou nic ve srovnání s jeho slávou. Obraťte svůj zrak k Ježíšovi. Plně se zahleďte na jeho tvář. A pozemské věci zvláštním způsobem pohasnou ve světle jeho slávy a milosti. Když se podíváme do Bible, najdeme zde příklady lidí, kteří milovali Pána a věrně mu sloužili. A přesto neměli dokonalé zdraví? Zcela jistě. Trofimus zůstal nemocný v Miletu. Epafroditus na svou nemoc téměř zemřel. Apoštol Pavel povzbuzoval Timotea, aby na svůj žaludek a častá onemocnění užíval trochu vína. Připadá mi zajímavé, že Pavel neřekl Timoteovi, jdi za někým, kdo tě uzdraví na základě tvé víry. Dej mu nějaké peníze, zasej semeno, abys mohl sklidit úrodu a podobně uzdravení. Užívej trochu vína na svůj žaludek a častá onemocnění. A pak je zde Job. Job je něco jako teologický slon, který je v místnosti plné kazatelů z hnutí víry
ale nikdo z nich nechce přiznat, že tam je. Job je problémem pro učitele prosperity, protože zde máme člověka, který byl přímý a bezúhonný, neučinil nic nesprávného, ale přesto Bůh dovolil Satanovi, aby Jobovi vzal vše, co měl, jeho majetek, rodinu a nakonec i zdraví. Job nepředstavitelně trpěl. Job je prokazatel zhnutí víry problémem a oni to vědí. Jak si tedy počínají, pokud jde o Joba? Je těžké ignorovat v Bibli celou knihu. A proto si počínají následovně. Celou situaci obrací proti Jobovi. Říkají, že všechna neštěstí Joba postihla v důsledku toho, jak se negativně vyznával. Mluvil negativně, takže si vše vlastně přivolal. Opravdu to tak učí? Ano. Tak to říká Joyce Meyer. Cituje Joba. Neboť jsem se velmi strachoval a stalo se mi to. Říká, strach je hrozná emoce, která se naplní. Job měl obavy ohledně svých dětí a nakonec se v životě dostal do bodu, kdy se jeho obavy naplnily. Bible říká, že se nám stane podle naší víry. Věci naprosto vytrhne z kontextu. Tato zásada funguje negativně i pozitivně. Zde se opět vrací k tajemství. Cokoliv si člověk myslí, co verbalizuje, co uskuteční, takže podle Joyce Meyer byl Job postižen svými neštěstími v důsledku svého negativního myšlení. Sám na sebe přivedl svá negativní slova. Byla to tedy Jobova vina. Naprosto jí tedy uniká. Samotná podstata knihy Job. Naprosto jí to uniká. Co je tedy pointou knihy Job? Boží svrchovanost. Boží svrchovanost. Bůh může činit cokoliv. A teď vám něco řeknu, co se vám možná nebude úplně zamlouvat, ale někdy to znamená, že Bůh působí i nemoc. Věříte tomu? Věříte, že Bůh u lidí působí i nemoc? Mnozí lidé tomu nevěří. A nejen lidé z hnutí víry. Mnozí křesťané. Bůh nikdy u nikoho nepůsobí nemoc. To by neudělal. Skutečně? Ale Bůh to dělá. Exodus 4. kapitola 11. verš. Bůh zde mluví k Mojžíšovi a říká, Hospodin mu, Mojžíšovi, však řekl, dodal člověku ústa, či kdo učí němého nebo hluchého, vidícího nebo slepého, zdane ne já, Hospodin? Přátelé, zde promlouvá sám Bůh. A jasněji, už se to ani říci nedá. Bůh někdy působí naši nemoc. Ale, abychom to nepochopili nesprávně, Bůh se nedívá z nebe dolů na zemi, aby si vyhledal někoho, kdo bude nemocný, kdo se bude svíjet v bolestech, kdo bude trpět. Ne, to Bůh nečiní. Ale ve své svrchovanosti někdy Bůh působí, aby lidé byli nemocní, aby nás pokořil. Abychom na něm byli závislí. Znám to ze svého života. Kdyby nebylo mé mozkové obrny, asi bych nebyl na pánu tak závislý. Použil si to. Použil si to v tom smyslu, že mě přiměl, abych byl na něm závislý. Abychom rostli, aby nás vedl k pokoře, abychom na něm byli závislí a také, aby se oslavil. A to je ve skutečnosti důvod, proč Bůh vše koná. Víte, že Bůh někdy získává slávu z utrpení svých dětí? Možná si řeknete, ale Justine, to zní tak uboze. Ale vůbec to není ubohé. Bůh je někdy oslaven skrze utrpení. Je pro mě požehnáním a považuji za výsadu, že jsem během několika posledních let mohl potkat mnoho lidí, když jsem cestoval u nás i po světě a chci se s vámi podělit o několik krátkých příběhů ohledně několika lidí, s nimiž jsem se seznámil. Minulý rok jsem měl do Long Island ve státu New York, kde jsem se seznámil s Richem. O Richem mi řekl pastor této církve. Rich má pokročilé stádium roztroušené sklerózy. Nemůže si nic udělat. Tělesně je neschopný. Ani nemůže sám stát z postele. Nemůže chodit. A žije se svým bratrem a jeho manželkou. Rich je věřící, ale jeho bratr s manželkou věřící nejsou. Ale každou
neděli dopoledne Rich prosí svého bratra a jeho manželku, aby mu pomohli z postele. Pomohou mu vstát, vykoupou jej, oblečou a posadí jej do elektrického invalidního vozíku. A Rich každou neděli jede svým vozíkem 5 mil do své církve. Nikdy nechybí. Pastor Scott mi řekl, že Rich je jejich nejvěrnější člen. Nechybí ani když prší. Na cestu jej zabalí do plastové folie, aby byl v suchu. A aby se neskratovala elektronika v jeho vozíku. Richovi brání v návštěvě církve jenom sníh, protože jeho vozík nemůže jet ve sněhu. Je to 5 mil tam a 5 mil zpátky. A když se podíváte na zadní část jeho vozíku, má tam nárazníků nálepky s biblickými verši. Je to jako jezdící svědectví. Možná znáte lidi, kterým stačí jen náznak deště a kteří řeknou, tak dnes na bohoslužbu nepůjdu. Bude se vysílat zápas, který si rozhodně nenechám ujít. Rich oslavuje Boha i ve svém utrpení. Chci vám ukázat obrázek jednoho mladíka, s nímž jsem ještě neměl tu čest se setkat, ale jsem v kontaktu s jeho otcem. Jeho otec mi psal e-maily, taky jsme spolu několikrát mluvili po telefonu. Todd, jeho manželka Jody a Matt, jejich syn Matt žijí v Independence, v Missouri. Mattovi je 17 let a má vážnou mozkovou obrnu. Je mi skoro trapné říkat, že mám mozkovou obrnu, když to srovnám s obrnou, kterou má Matt. Matt pro sebe nemůže tělesně udělat vůbec nic. Nemůže se obléci, určitě se nemůže sám najíst, nemůže mluvit. Matt nemůže mluvit. Používá jakési počítačové zařízení, které mu nějakým způsobem digitálně zpracovává slova, takže může jaksi komunikovat. A Matt miluje Pána Ježíše. Je spasen, vydal své svědectví, sledoval jsem ho online a miluje Pána. Spolu se svým otcem Toddem chodí ven do města a stoupnou si někde na rohu ulice, kde vydávají lidem svědectví. Todd vychází a káže venku a jeho syn Matt jezdí s ním. A miluje to. Miluje to. Rád poslouchá dobré solidní kázání na DVD. Nemůže pro sebe nic udělat. A z běžného hlediska by se některým mohlo zdát, že Matt toho nemá moc. Za co by mohl být vděčný, ale je hluboce vděčný, protože ten největší zázrak, který se kdy stal a který se kdy v jeho životě mohl stát, pro něj udělal Bůh. Bůh mu dal spásu. Je to mladý muž, který miluje Pána. Rád se dívá na kázání, je z toho nadšen. A to je skutečná víra. To je spásná víra. A je to úžasné svědectví světu, když se lidé ze světa dívají na mladíky jako Matt nebo Rich a vidí lidi, kteří strašně trpí, ale přesto se hlásí ke Kristovu jménu a zůstávají věrní Pánu Ježíši a chválí jej a slouží mu, co nejlépe mohou. Bůh je skrze to oslavován. A to je skutečnost, kterou kazatelé prosperity prostě nechápou. Ale Bůh je oslaven. Sám apoštol Pavel trpěl jakýmsi ostnem v těle. Ve 2. Korinským 12. kapitole Pavel píše, abych se mimořádností zjevení nepovyšoval, byl mi dán do těla trn, Satanův anděl, aby mě políčkoval a já se nepovyšoval. Kvůli tomu jsem třikrát prosil Pána, aby to ode mne odešlo. Pavel měl v těle nějaký trn. Co to bylo? Nevíme. Nevíme, co bylo Pavlovým trnem. Je třeba si na rovinu uvést, že někteří lidé tvrdí, že se jednalo o symbol označující pronásledování, odpor vůči jeho službě, možná i symbol označující falešné proroky. A musím říci, že to není pohled zcela od věci. Mohlo by to tak být. Ale osobně si to nemyslím.
Pavel říká, že se jednalo o trn v těle, sarx, což je řecký výraz pro doslovné tělo. A mimo to se zdá, že Pavlovi bylo pronásledování spíše k dobru. Některé ze svých nejlepších dopisů napsal z vězeňské cely. Proto si myslím, že by bylo poněkud zvláštní, aby se Pavel najednou modlil, aby od něj odešlo něco, co mu bylo spíše k dobru. Ale ať to bylo cokoliv, bylo to něco podstatného. Prostě se nejednalo o zlomený nehet nebo bolest hlavy. Bylo to něco závažného. Takže Pavel třikrát prosil Pána, Pane, odstraň to, ale Ježíš mu řekl ne. A víte, co jednou skutečně kázala Gloria Copeland? Kázala, že důvodem, proč apoštol Pavel nebyl uzdraven ze svého trnu v těle, byl jeho nedostatek víry. Jestliže ale pasáž ve 2. Korinským 12 není pro kazatele prosperity dostatečně přesvědčivá, rád bych je odkázal ke Galackým do 4. kapitoly, kde Pavel od 13. verše píše, víte, že jsem byl nemocen, když jsem u vás poprvé zvěstoval evangelium. Vy jste se však ode mne neodvrátili s ošklivostí, ačkoliv to pro vás bylo pokušením, ale přijali jste mne jako posla Božího, jako Krista Ježíše. Kéž by kazatelé prosperity měli stejně vlídný přístup k postiženému věřícímu, jak by měli galačtí vůči apoštolovi Pavlovi. Nedá se to nijak obejít, milí přátelé. Apoštol Pavel měl nějakou tělesnou nemoc. Eliša měl dva díly ducha velkého proroka Eliáše. A ve 2. královské, ve 13. kapitole čteme, že Eliša onemocněl nemocí, na kterou měl zemřít. Milí přátelé, biblický záznam prostě uvádí, že ne každý, kdo miloval Pána a věrně mu sloužil, měl dokonalé božské zdraví. Není to věc pohledu ani otázka rozboru. Jedná se prostě o biblický záznam. Případ je uzavřen. Uzdravuje tedy Bůh lidi tělesně i dnes? Ano. Uzdravuje je dnes vždycky? Ne. Nečinil to tak v biblických dobách a nečiní to ani dnes. Podle kazatelů víry existují nějaké požadavky, aby byl člověk uzdraven? Ano. Podle kazatelů hnutí víry to tak je. A jedním z požadavků, který člověk musí splnit, je, že musí být plný očekávání. Musí věřit, že je již na cestě, že se již blíží, že již přichází. Musíte být připraveni. Musíte to očekávat, musíte být připraveni to přijmout. A musíte říct si, Pane, vím, že to uděláš, protože je to tvá vůle. Očekávám to. Jsem připraven to přijmout. Jsem připraven. Podívejme se na následující videoklipy a sledujme, jak dobří jsou kazatelé z hnutí víry v tom, jak vzbuzují v lidech očekávání, že zázrak je již na dosah. And say, Lord Jesus, just speak the word one more time. Speak the word. Say it again. Say it again. Say it again. Say, Lord Jesus, just speak the word. And I will be healed. Amen. I want you just to lift your hands and say, Holy Spirit, I welcome you with all of my heart. I welcome you right now. Skandovali, jsme pomazáni. Sledujeme záznam, kde je Rod Parsley.
and shout that you showed up. Those headaches that won't leave, that healing that's been blocked, that favorable look from the person you need it the most that has been stopped. I'm here to tell you today, for no other reason than God said today, shout, today is my time for breakthrough. Dnešek je pro mě den změny. Vidíte, jak dobře kazatelé z hnutí víry vyvolávají v lidech očekávání, jak v nich budují emoční šílenství a pouze pak obvykle dochází k zázrakům, když jsou lidé v tak emočně nabuzeném stavu. Položili jste si někdy otázku, jestliže Bůh skutečně uzdravuje nemocné prostřednictvím Bennyho Hina a dalších takových, proč tito kazatelé nepůsobí v nemocnicích? Před několika roky jsem se šel podívat na Bennyho Hina na Miracle Crusade do Memphisu v Tennessee. Proč nešel jen přes ulici do nemocnice svatého Judy, kde mohl uzdravit děti nemocné rakovinou? Proč to neudělal? Benny Hinn a další podobní nechodí do nemocnic, protože zde nemohou ovládat atmosféru. K zázrakům tedy patrně dochází pouze v určitých vyhraněných prostorách, kde tlumené světlo, rytmická, emočně nabitá hudba, kde je mnoho emocí, kde jsou lidé vybučováni do emočního šílenství. Patrně pouze tehdy dochází k zázrakům. Podle mých poznatků dosud není ani jeden naprosto nenapadnutelný dokumentovaný případ někoho, kdo by byl uzdraven na akci Bennyho Hina. Ne podle mých poznatků. Tím ovšem tu možnost ale nevylučuji, protože na jakékoliv akci Bennyho Hina jsou tisíce a tisíce lidí, v průměru asi 10 tisíc. A když jede za moře, když jede do Afriky, mohou v davu být až stovky tisíc lidí. Někdy se to odhaduje až i na milion lidí. Řekněme tedy 10 tisíc. Řekněme, že 10% tam jde kvůli uzdravení. Ale bude jich více, protože vám mohu říci, že jsem na takových akcích byl. Ale řekněme, že se jedná pouze o 10%, tedy tisíc nemocných, a všichni se modlí o uzdravení. A protože věřím, že Bůh uzdravuje lidi i dnes, očekával bych, že někteří tito lidé budou uzdraveni. A nikoli kvůli Benny Hinnovi, spíše navzdory Benny Hinnovi. A opravdu hodně křiklavá mi připadá skutečnost, když vezmeme v potaz všechny tyto mítinky, které se konají přinejmenším dvakrát za měsíc už 20 let. Tak si to spočítejte. Je to opravdu hodně lidí. A ze všech těchto lidí není ani jeden zdokumentovaný případ skutečného uzdravení. Skoro to vypadá, jako by Bůh dělal vše proto, aby neuzdravoval lidi na akcích Bennyho Hina. A pokud by za mnou někdo přišel a řekl mi, Justine, mám tuhle nemoc, tenhle problém, a k nám do města se chystá Benny Hinn, přemýšlím, že tam půjde, co myslíš? Řekl bych mu, nechoď tam. Tvoje šance, že tam budeš uzdraven, jsou mizivé. Mítinku Bennyho Hina se vyhní. Všeobecně řečeno, existuje dvojí uzdravení. Organické uzdravení, čímž mám na mysli skutečné, opravdové uzdravení. Uzdravení, které si nelze vysvětlovat jen tím, že by mysl zvítězila nad tělem. Po amputaci člověku naroste nová končetina, uzdraví se člověk s mozkovou obrnou nebo dítě s Downovým syndromem. To prostě nelze vysvětlit tím, že by mysl nějak zvítězila nad tělem. A takový je právě druhý druh uzdravení. Psychosomatické uzdravení. K tomu dochází neustále a je prokázáno i studiemi. Mnoho lidem, kteří jsou nemocní, anebo se přinejmenším za nemocné považují, dáte třeba pilulku s cukrem a řekněte jim, tak zde je celá nový zázračný lék, který prostě působí hotové divy. Vezměte si to a uvidíte. Pacient si to vezme, ale jde pouze o pilulku s cukrem a najednou se cítí lépe. Bylo to dobře zdokumentované a děje se to stále. Jedná se o psychosomatiku. A k takovým uzdravením dochází na akcích Bennyho Hina. Ale nedochází zde k organickým uzdravením, tedy alespoň ne podle mých nejlepších informací. Není ani jeden takový případ. A to myslím, mluví za vše. Jsou podle kazatelů Prosperity ještě nějaké další požadavky na uzdravení? Ano, podle kazatelů Prosperity jsou jedním z těchto požadavků peníze.
cash bill or write your biggest check and send it in and then expect God to give to you. You can't outgive God. $1,000 vow of faith, big deal. We got people on welfare that's got enough faith to make $1,000 vow and paying it. And paying it. Heavy that he prophesies, and he told me how he did. He sat right, I mean, he looked right across the table back and forth at me, and he told me how, you know, how he confiscates money. He says he's on this station, it's over 40 states, and he'll go on there and he'll get on the radio and he'll say, I know that listening to my little voice tonight, that there's some lady out there and you've got $10 put away in a cookie jar. Now God spoke to my heart and told me to go and tell you to get that $10 and get it in the mail and send it to me, and God will bless you. God will give you a reward such as you have never known before. And then he comes back to me and tells me, he says, if you're on the radio and you're going over 40 states and you're on at prime time, you've got thousands of people listening, the chances are that there are at least 200 or 300 little old ladies who've got a $10 bill in a cookie jar. And so if you even get, you know, if a couple hundred go over and get it and send it to you, that's $2,000 that you've made just like that. And so, you know, if you're going to get into big time religion, this is the games you've got to play, things like that. It's a, you go into it as a business and you work it as a business, you know. Saints, this is why we need to give to the gospel now more than ever. You know, now you may say, well, I gave last year. Forget it. Last year, it's gone. That cycle is over with. Seed time harvest of last year is gone. Every season is a fresh season. Amen. We are in a fresh season. What you gave last year will not reap you anything this year. What you gave even a few months ago is gone. You got the harvest for that. When I talked with Dr. Roberts today and we talked about this seed faith thing, he said something awesome. He said, the Bible says giving and receiving, but he said, God has taught me by studying that word receiving that another way to say that word is receipting. The word receiving means receipting. And so he said, when you give, you get a receipt in heaven that when you have a need, you can then go with your receipt and say, you see, God, I have got my receipt from my sowing, and now I have a need, and I'm cashing in my receipt. Lidé se mě hodně ptají na Joyce Meyer. Takže tento klip by měl být sám o sobě postačující, aby se člověk vážně zastavil, pokud následuje službu této ženy. Jen pár minut předtím, než Joyce Meyer řekla, co jsme právě slyšeli, Paul Crouch, zakladatel a prezident TBN, řekl, rozhodně neříkáme, že si můžete zázrak koupit. Opravdu to tak je? A co to tedy je, pane Crouchi, když váš host Joyce Meyer říká, že slovo přijímání se dá formulovat i jako příjemka, či stvrzenka. A když člověk dává na TBN, kde je hotovost přes půl miliardy, ano, půl miliardy dolarů, že Bůh mu dá stvrzenku, a když pak máte nějakou potřebu, jdete za Bohem a řeknete mu, tak zde je, Bože, moje stvrzenka, jdu si udělat výběr. Pokud se zde nejedná o kupování zázraku, co to teda je? Kolik milionů lidí na světě se na ní dívá, když jsou doma nemocní, nebo když mají nemocné dítě? A co dělají? Vyndají šek nebo kreditní kartu a pošlou obnos, který si možná ani nemohou dovolit. Protože podle tohoto evangelia, pokud člověk dává, musí to být oběť. Pokud nedává obětavě, Bůh to neuzná. A proto dávají obětavě. Jednoho dne budou ti to falešní učitelé muset stát před svatým Bohem a budou muset skládat účty za to, čeho se dopouštěli na nemocných, zraněných a zoufalých lidech. But precious people just keep calling, and the Lord God is going to bless you beyond your expectations. Get ready. Specific. And then send a gift. Here's why. The word of God says give, and then the promise says, and it shall be given.
The word says, sow and then you shall reap. You can't expect a harvest unless you've sown a seed. See? You can expect a miracle till you've acted in faith towards that miracle coming your way. So send that seed today, whatever amount. And really, it depends on your need. Someone came to me in church recently and said, well, Pastor, how much should I give to God? I said, what kind of harvest are you looking for? Kolik mám dát Bohu? No a jakou sklizeň očekáváš? Je zde poměrně výrazně naznačeno, že pokud máte rakovinu, nebo nemocné a umírající dítě, bylo by dobře sáhnout do kapsy opravdu hluboko. Protože čím větší zázrak potřebujete, tím větší finanční símě byste měli také zasít. Jednoho dne budou tito falešní učitelé muset stát před svatým Bohem a budou muset skládat účty za to, čeho se dopouštějí na nemocných a zraněných lidech. Podívejte se na tento klip z Nightline. Dělali zde příběh Joyce Meyer. Sledujeme to. Do I believe that God wants to bless us? Yes. But when you go to the conferences, you ask people to give money. So yeah. You say, do it cheerfully. Yeah. Because the Bible says, give and shall be given unto you. See, giving is a major part of the whole Christian doctrine. But do you believe that if someone gives money to the ministry, right, that more will come back to them? Yes. Absolutely. I think that's what they mean by prosperity gospel. No, but you worry at all that sometimes your message will be heard by someone in the most dire circumstances. It's a sort of roulette wheel, a sort of gamble with God. Okay, well, I can't pay the rent, but I'll give it to Joyce and we'll see what happens. Do you worry at all that happens? I totally know. I don't worry about that. Ne, ona si s tím nedělá starosti. Ale měla by. Měla by si s tím dělat starosti, protože mnoho nemocných lidí se na ní doma dívá na televizi. Někteří z těchto lidí jsou tak nemocní nebo tak staří, že ani nemohou vyjít z domu, nemohou jít na bohoslužbu. A proto mají svou církev vlastně v televizi. Měla by si s tím dělat starosti, protože vám ani nemohu říci, s kolika lidmi jsem mluvil, kteří sázeli své semeno, jedno semínko za druhým. A mysleli si, že sklidí úrodu, protože právě to učí kazatelé prosperity. Přesně tak. Říkají, pokud dáte na mou službu, Bůh vám navrátí 60-násobně, 100-násobně, požehná vám, vaše děti se uzdraví, vy se uzdravíte, dostanete se z dluhu. Slyšel jsem, jak mnozí kazatelé prosperity říkali, že pokud máte dluh, musíte se z dluhu dostat tím, že budete sázet. Jinými slovy, dejte mi peníze a Bůh vás z dluhu dostane, ale ve skutečnosti se tím dostanou pouze více do dluhu. A ještě bych mohl dodat, že všichni tito kazatelé prosperity jsou okázale bohatí. Viděl jsem obrázky jejich domů. Obrovských, masivních. Na hmotném bohatství není samo o sobě nic špatného, abych nebyl špatně pochopen, ale s takovým hmotným bohatstvím jde ruku v ruce velká odpovědnost i velké pokušení. Někteří lidé jsou dostatečně duchovně zralí, aby to zvládli, takže to používají moudře. Zdroje, které jim Bůh dal, používají modře na podporu evangelia. Na bohatství tedy není nic špatného, abych nebyl špatně pochopen. Ale pokud někdo získá bohatství tím, že zneužívá naději a strach zraněných nemocných, umírajících a zoufalých lidí, je na tom hodně špatného. Principle 4. You determine the size of your harvest when you sow your seed. Do you need a big harvest? Then you sow lots of seed. Potřebujete velikou sklizeň? Pak musíte zasít hodně semena. Sázení a sklízení je koncept z Bible. Ale, drazí přátelé, když Bible mluví o sázení semene, mluví o slovu Božím, nemluví o dávání nějakému kazateli, abyste mohli získat sklizeň. Proto mu dáte nějaké peníze a Bůh vám pak za to dá peníze, ale ještě více. To není biblická zásada. Sázení a sklízení, ano, zcela jistě. Ale pokud skutečně chcete sázet nějaké semeno, je zde.
Vezměte si toto semeno. Vezměte si je na silnice i cestičky. Zasejte nějaké semeno a ponechte na Bohu, aby způsobil sklizeň. Chcete tedy opravdu sázet nějaké semeno? Vezměte slovo Boží na ulice i cestičky. Vezměte evangelium k lidem. Právě to totiž potřebují. Teologie dávejte, abyste dostali, není z Božího slova. Je to zvrhlost ze strany těchto kazatelů prosperity. Podívejme se na toto poněkud překvapivé doznání od Gloria Copeland. Brother Hagin's always taught us that healing is the dinner bell. Healing is the dinner bell. Healing is the dinner bell. Uzdravení je zvoněním k hostině. Napadlo vás někdy, jak je možné, že tito kazatelé prosperity naplní tak velké sály každý večer, že tam mají tolik lidí? Myslíte, že lidé proudí za Benny Hinnem a Copelandem a všemi dalšími, třeba za Joelem Osteenem? Myslíte, že proudí za těmito kazateli prosperity, aby slyšeli evangelium o pokání z hříchu? Nikoli. Uzdravení je zvoněním k hostině. Evangelium prosperity se dovolává dvojí základní a univerzální lidské touhy. Být bohatý a být zdravý. Asi víte, že bych nezaplnil Koloseum s 10, 20 nebo 30 tisíci lidmi. A víte, že by to nedokázal ani pastor Bob. A osobně mám rád tvé kázání. Konáš úžasnou službu pro Pána. A nechci se ti nějak dotknout, ale nedokázal bys to. Je to tak, protože evangelium, které kážeme s pastorem Bobem, neslibuje, že pokud k nám lidé přijdou a dají něco na naši službu, že Bůh jim naplní peněženky a uzdraví je. Kázání pravého evangelia nelze vydělat hodně peněz, pokud se káže charakterně a zásadově. Ale tímto evangeliem se dá vydělat hojora peněz. Uzdravení je zvoněním k hostině. To má teda pravdu. Poslechněte si zvukovou ukázku kazatele, kterého mám rád, kterého velice obdivuji a mám vůči němu úctu. Now I believe that God heals, and I want to make that abundantly clear. I believe that God heals people supernaturally. But friend, that cannot and should not be the focus of any ministry. If I had the power, and I am not a healer, but if I had the power to bring somebody down here in a wheelchair, paraplegic, lay hands on that person, and that person would be instantaneously, miraculously, supernaturally healed, the word would get out in this city next Sunday, you couldn't put people in here with a shoehorn. They would be here, mister. And I mean, if I began to do that, there would be people coming down here in great numbers. I mean, if it were real, if it were authenticated, they would be all over this place. Touch me, heal me, touch me, heal me. But you preach Jesus, preach salvation, preach repentance, preach being broken. Oh no, preach power, give me this power. Má naprostou pravdu. Úplně přesně. Což právě Ježíš neřekl, že je snadnější, aby velbloud prošel uchem jehly, než aby bohatý vešel do království Božího? Zamysleli jste se někdy nad tím, proč kazatelé prosperity kážou poselství, kvůli kterému je pro lidi vlastně těžší dostat se do nebe? Je to vlastně paradoxní. Podle kazatelů hnutí víry jsou ještě další požadavky, aby člověk obdržel uzdravení. Jedním z dalších požadavků, který je třeba splnit, je ten, že musíte mít správné srdce a musíte vytrvávat. Vaše srdce musí být správně u Boha a musíte vytrvávat při hledání zázraku. Právě to Benny Hinn říkal posluchačům při Miracle Crusade, kam jsem se byl podívat. Vlastně to byla první akce Bennyho Hinna, které jsem se zúčastnil. Benny Hinn řekl, nemůžete obdržet uzdravení, pokud vaše srdce není správně u Boha. Uzdravení lze dosáhnout snadno, když správně kráčíte s Bohem. Nyní se na chvilku zamysleme a snažte se vcítit do situace někoho, kdo tam právě je. Je nemocný na vozíku, má rakovinu, má nemocné dítě. A když je po všem, odjedou zpět na stejném vozíku, se stejnou rakovinou, se stejně nemocným dítětem. A teď už se nepotýkají jenom se svou nemocí, ale také si musí dělat starosti ohledně své duchovní nedostatečnosti, že ve svém životě s Pánem někde dělají chybu. Prostě protože jsou nemocní. Chci vám teď něco říci. Rich a Matt
Ti dva muži, o nich jsem mluvil před chvíli, mohu vám zaručit, že jejich život s pánem je mnohem lepší, než jak si počíná Benny Hinn. Uzdravení lze dosáhnout snadno, když správně kráčíte s Bohem. Myšleli jste se ve světle těchto skutečností, zda je Benny Hinn někdy nemocný? Určitě to je zajímavá otázka, že? Našel jsem několik klipů, ve kterých nám to sám snad trochu osvětlí. Believe me when I tell you, I never get sick. Crying, do you know what happened to me one day? I'm gonna tell you. I was as sick as a sick dog. With a cold. Yeah, I get sick too. Tak. Se nám to trochu objasnilo. Podívejme se teď na ukázku, kde je John Hagee. That's what that means. Let me tell you, sickness comes from the devil. And when you walk into a hospital room and your friend is there, a member of your family is there, you have the power to say, in the name of Jesus, I rebuke that disease. And the God of heaven will heal that disease when you are right with God in heaven. Mýlí se a v mnoha ohledech. Již jsme z písma viděli, že nemoc nepochází vždy od ďábla. Někdy pochází přímo od Boha. A tvrdí, že když přijdete do nemocnic, máte jako křesťané moc dát té nemoci příkaz, aby odešla. Pokud správně kráčíte s Bohem, pokud jste nemocní, nebo pokud máte nemocného přítele a přikážete této nemoci, aby odešla, ale nestane se tak. Nebo se modlíte, aby odešla a nestane se tak. Je nějaká chyba ve vašem životě s Pánem. Zkuste to říci Richiemu, nebo Mattovi, nebo Johnny Erickson Tada. Svou službou se dotkla milionů lidí po celém světě. A nestalo by se to, kdyby neměla onu nehodu při potápění. Pokud správně kráčíte s Bohem, můžete nemoci přikázat, aby odešla. Před několika lety měl John Hagee operaci s použitím umělého srdce. Proč ji neudělal sám? Proč nepřikázal, aby z něj jeho onemocnění srdce odešlo? Byl by si ušetřil mnoho potíží. Poslechněme si Gloria Copeland. So it's easy to be healed. And you can receive your healing anytime you're ready. Any of you can receive healing today anytime you're ready. You don't have to wait till the end of the service. You just take it and go with it. Glory to God. Gloria Copeland říká, že můžete uzdravení přijmout kdykoliv jste k tomu připraveni. Připadá mi to velmi zajímavé, zvláště ve světle následujícího e-mailu, který jsem obdržel od jejího manžela Kenneth Copelanda jen několik měsíců poté, co toto řekla. Kenneth Copeland poslal tento mail v říjnu 2004, kde uvádí: S velkou lítostí musím odložit naše mítinky v Austrálii, Singapuru, Koreji a na Havaj. Před několika dny jsem si zranil záda a přestože mé uzdravení již začalo, mnoho hodin letu by pro mě bylo příliš. Problémem se svými zády jsem nechal zajít poněkud příliš daleko. Tak se na to podívejme. Tvoje manželka Kenneth právě řekla, že můžete uzdravení přijmout kdykoliv jste k tomu připraveni. A není třeba čekat do konce bohoslužby. A on přesto musel kvůli svým zádům odložit 3 mezinárodní akce a 1 akci domácí. Nikomu nepřeji nic špatného. Ani Kenneth Kaplandovi. Ale připadá mi zajímavé, že co kazatelé z hnutí víry kážou, nějak na ně samotné nefunguje. A jestliže jim osobně nefunguje, co tito kazatelé z hnutí víry kážou, mělo by to pro ně být určitým výstražným znamením. Možná na tom, co kážou, je něco nesprávně. Proč jsou nemocní? Esek V. Kenyon, děd tohoto hnutí, zemřel na nádor. Kenneth Hagen, otec moderní podoby hnutí víry, zemřel na onemocnění srdce v roce 2003. Oral Roberts, který je hned vedle Bennyho Hina nejproslulější léčitel vírou, zemřel na začátku tohoto roku na srdeční onemocnění. Manželka Freda Price se léčila na rakovinu.
Jan Crouch měla rakovinu a operaci žlučníku. A Nora Lamb, léčitelka, za níž jsem šel v době svého dospívání, měla v roce 2003 těžkou mrtvici a na začátku dalšího roku zemřela. Přátelé, tito léčitelé jsou nemocní stejně jako my, běžní lidé. A jestliže na ně osobně nefunguje, co sami kážou, mělo by jim napovědět, že na tom, co kážou, asi bude něco špatně. Narazil jsem na jednu zajímavou fotografii. Jsou zde Jesse Duplantis, Benny Hinn a John Hagee. Všimněte si Bennyho Hina. Co to má na nose? Brýle. Strůjce zázraku a musí nosit brýle. Kde je tedy asi chyba v jeho životě s Pánem? Víte, tito kazatelé prosperity tvrdí, že Boží vůli je vždy, abyste byli uzdraveni. A proto bych se jich rád zeptal. Starnete? Důvod, proč jsme nemocní, je totiž stejným důvodem, proč stárneme. Patří to k životu v padlém světě. Dokud tedy Benny Hinn, nebo Kenneth Copeland, nebo Joel Osteen, nebo další jim podobní nepřestanou stárnout, nemohou nám nic nabídnout. Určitě nemohou nic říkat nemocným lidem, dokud sami nepřestanou stárnout. Musíte mít správné srdce a musíte být vytrvalí. Právě to Benny Hinn napsal ve své knize The Miracle of Healing. Pamatuji si na jednu dámu, která šla na mítinky Catherine Kuhlmannové 11krát, než byla uzdravena. Jednou dnes jsem se jí zeptal, proč jste se stále vracela? Řekla, protože jsem to věděla. Věděla jsem, že můj den přijde a proto jsem se vracela, dokud mě Bůh neuzdravil. Nevzdávala jsem to. Mnozí nejsou uzdraveni proto, že to vzdají tak rychle. No ale všichni to tak rychle nevzdávají, pane Hinne. V červnu 2002 jsem šel na meeting Bennyho Hinna v Dallasu v Texasu. A když jsem vystupoval ze své dodávky, hned vedle byla další dodávka, kde jsem viděl muže na vozíku a ženu, jak připravuje zdviženou plošinu a pomáhá mu. Vystoupil jsem ze svého auta a šel do jejich dodávky. Abych to zkrátil, nakonec jsem si sedl vedle této ženy a onoho muže, který byl na vozíku. Začali jsme si povídat. Zjistil jsem, že tento muž na vozíku byl její syn. V té době mu bylo 32 let. Všechny čtyři končetiny musel mít přivázány, protože v nich měl příšerné křeče. I hlavu musel mít uvázanou k opěrce, protože ji neudržel nahoře. Měl brindák, protože neustále slintal. Oči měl vyvrácené z důlku. Jeho matka mi řekla, že její syn na tom je mentálně jako mimino, tedy nic moc. A jen tak mimochodem jsem se jí zeptal, odkud jsou? Byli z New Hampshire. Přátelé, byli jsme právě v Dallasu. A dobře jsem věděl, že nepřiletěli letadle, protože tu byli svou dodávkou. Viděl jsem je z ní přece vystupovat. Zarazil jsem se a řekl, to jste vezla svého syna celou tu dálku z New Hampshire, abyste šli na Bennyho Hinna? A řekla mi, ano, jezdíme na Bennyho Hinna po celých státech. Umíte si představit, čím asi prochází tato žena, když vláčí svého syna, který je větší než ona sama, po celých státech a říká si, tentokrát to vyjde. Ale nestane se to. A s Benny Hinnem to ani nehne. Vezme si jejich dar lásky a jede si domů do své milionářské fary s výhledem na Tichý oceán. A všechny tyto chudáky tam klidně nechá. Jen ať si pozbírají zbytky svého roztřištěného života. Jednoho dne budou muset skládat účty za to, čeho se dopouštějí na Božím lidu. Nebuďte mnozí učiteli. Moji bratři, víte, že budeme souzeni přísněji. Podle kazatelů z hnutí víry jsou ještě další důvody, proč k uzdravení nedojde.
Podle Evangelia Prosperity člověk nejrychleji přijde o zázrak uzdravení, když má nedostatek víry. Když má prostě nedostatek víry. My friend, hear this well. The reason people lose their healing is because they begin questioning if God really did it. We receive it by faith. We keep it by faith. Say by faith. Hind end touched his garment. Now, before she touched, verse 1-8 says, For she said, say that with me. In other words, she knew she's going to get a miracle. First key, she heard. Second key, she came. Third key, she knew. When you know, you're on the way. But if you sit there and say, I'm not sure, you just lost it. What does laying your hands on a human have to do with healing? Well, really nothing. We touch people all the time, they're still sick. What he's looking for is permission. Absolutely. The power to heal is always present. But having permission to heal is held up by humanity and their lack of faith. Hallelujah. Tak, Bůh tedy musí mít naše svolení. Ale svolení k uzdravení si zadržují lidé sami svým nedostatkem víry. Je víra požadována k tomu, aby člověk obdržel od Boha tělesné uzdravení? To není nijak snadná otázka. Ale pokud k uzdravení od Boha potřebujeme víru, myslím, že si musíme položit otázku, jaký druh víry je požadován? Kazatelé z hnutí víry tvrdí, že musíte mít takový druh víry, která říká, Bože, vím, že mě uzdravíš, protože je to tvoje vůle. Vím, že to uděláš a jsem připraven to přijmout. Udělej to. Žádal nás Ježíš o takový druh víry? Nevypadá to tak. Přinejmenším ne v kontextu tělesného uzdravování. Matouš 9. kapitola uvádí. Když odtamtud Ježíš odcházel, vydali se za ním dva slepci, kteří křičeli, smiluj se nad námi, synu Davidův. A když vešel do domu, přistoupili ti slepci k němu. Ježíš jim řekl, věříte, že to mohu učinit? Řekl mu, ano, pane. Na to se dotkl jejich očí a řekl, staň se vám podle vaší víry, podle druhu víry, který máte. Řekl Ježíš, věříte, že já vás uzdravím? Ne, on řekl, věříte, že to mohu učinit? A oni řekli, ano. A potom řekl, podle vaší víry, staň se vám podle vaší víry. Milí přátelé, mám veškerou víru na světě, že Ježíš je schopen mě uzdravit mé mozkové obrny. Stvořil mě a také mě může uzdravit. Pro Ježíše by to nebyl ani nejmenší problém uzdravit mě z mozkové mrtvice. Ale aby mě spasil, musel zemřít. Milí příteli, pokud jsi zde a byl jsi spasen, byl jsi znovu zrozen, bylo ti dáno tolik víry, abys byl spasen, pak ať ti nikdo neříká, že nemáš dost víry, abys byl uzdraven, protože spása je ten naprosto největší zázrak. Pokud by mě Bůh uzdravil právě teď, takže bych seskočil z tohoto pódia zcela zdravý a už nikdy bych nepotřeboval berle, jakkoliv neuvěřitelně by takový zázrak snad vypadal, takový zázrak by nebyl ničím ve srovnání s tím, co pro mě Bůh vykonal, když mě spasil od mých hříchů. To je ten největší zázrak ze všech. Pokud vám bylo uděleno tolik víry, abyste byli spaseni, určitě máte i dostatek víry, abyste byli uzdraveni a nenechte si od nikoho namluvit nic jiného. Mám opravdu jen velmi malou trpělivost s lidmi, kteří jdou za druhými a říkají něco takového. Jsi nemocný proto, že nemáš dostatek víry. Ale když se podíváte na lidi, kteří takové věci říkají, často mají brýle, používají sluchové pomůcky a jen tak mimochodem také stárnou. Tak tedy podle kazatelů Prosperity nejsi uzdraven? Tak možná ani nejsi spasen.
Benny Hinn jednou řekl na TBN následující. Když Izrael vycházel z Egypta, Bůh vykonal neuvěřitelný zázrak, který spočíval v tom, že uzdravil celý Izrael. Všichni Izraelité byli uzdraveni, když jedli beránka Pesach. Když jsou lidé spaseni, měli by být zároveň i uzdraveni. Bible říká, když je vyvedl. Mnozí nejsou uzdraveni proto, že dosud nebyli vyvedeni. Nejsou spaseni. Now, ladies and gentlemen, hear this very clearly, please, and never forget. It's as easy to get healed as it is to get forgiven. It's as easy to receive physical healing as it is to receive forgiveness for sin. It's just as easy to get healed. Healing is as easy as salvation. Do not complicate what is simple. Say with me, it's as easy to get healed as it is to get forgiven. Healing should never be separate from salvation. Uzdravení by nikdy nemělo být oddělováno od spásy. Opět vás teď vybízím, abyste se na chvíli zamysleli a snažili se vcítit do situace někoho, kdo tam je. Je nemocný, na vozíku, má rakovinu, má nemocné dítě. A když je po všem odcházejí tak, jak přišli. A přátelé, mohu vám říci, že to je přesně tak ve skutečnosti. Byl jsem na mítincích Bennyho Hina. Byl jsem tam. Byl jsem na mítincích Kennetha Copelanda. Byl jsem na mítincích Todda Bentleyho. A nikdy jsem nebyl svědkem uzdravení. Všechny, které jsem viděl přijet na vozíku, ti všichni zase na vozíku odjížděli domů. Když jsem šel na jednu z posledních akcí Bennyho Hina, byli tam rodiče s jejich prvním maličkým chlapečkem a toto miminko bylo mu asi 2 měsíce. Bylo bílé jako list papíru. Z úst mu čouhaly trubičky, byl napojen na nějaký přístroj a pokud mezi tím Bůh nějak nezasáhl, je ten chlapeček už v nebi. A ti rodiče musí poslouchat takové výroky od toho falešného proroka. Nejen, že se musí vyrovnávat se svým malým chlapečkem a smukami, když jej vidí trpět, ale nyní si také mají myslet, že za jeho utrpení mohou vlastně oni sami a že ani nejsou spaseni. Kazatelé z hnutí víry berou slovo Boží a místo, aby je sužovaným věřícím podávali jako zdroj posílení a pozbuzení, toto Boží slovo vytrhávají ze správného kontextu, převracejí je na ruby, takže nyní jsou jim lidé odsuzováni. Neumím si představit žádnou větší perverzi evangelia, než jakou provádějí kazatelé z hnutí víry za účelem vlastního prospěchu. Překroutí evangelium, nemocné a zoufalé lidi využívají jako své oběti a nakonec si ještě vezmou jejich peníze. Může být ještě něco horšího? Poslední videoklip, který vám chci ukázat, začne několika krátkými úseky z Glory Copeland. Povšimněte si prosím její necitelnosti. Všimněte si, jak je arrogantní. Povšimněte si, jak si z nemocných lidí jenom dělá legraci, jak se jim vysmívá. A pak se podíváme na Garvina Dobbinse. Garvin Dobbins je jedním z nejkrásnějších příkladů věřícího, který jsem kdy viděl. Tenhle muž trpí nemocí, o níž si odvážím tvrdit, že si ji ani z dálky nedokáže představit nikdo v této místnosti. Mě nevýjímuje. A přes všechno toto nepochopitelné utrpení, Garvin Dobbins miluje Pána, slouží mu a chválí jej. Prosím, všimněte si, jaký kontrast je zde mezi vlkem v ovčím rounu a mezi skutečným mužem Božím. That's a tradition that God is glorified when you're sick. Well now, if you'll just think about it a minute. It would be very difficult for God to be glorified through you when you're sick. It is nonsense to say that sickness and disease works for good. It's a slander to talk evil about God.
when he is totally good, to say that it's God's will for you to be sick, or he's the one that made you sick, that is pitiful. Or he's doing that to teach you something. You don't hear those things as much as you used to, I don't guess. I mean, I don't know. I don't go where you could hear them, so I don't know. You probably, they're still out there, imagine. But if it was true that you learn through pain and suffering, we could just knock every little kid in the head before he went to school every morning and see how he did that day. He'd come dragging in, his eyes rolling around, and, well, tell me what you learned today. I didn't learn anything. My head just hurt me all day long. That's about how stupid that is. So that God puts, here's the doctrine that people get hung up on. God gets glory from sickness and disease. Now that just sounds so ridiculous to me now. I've heard the truth for so long. Because he maketh intercession for the saints according to the will of God, and we know that all things work together for good to them that love God and to them who are called according to his purpose. So traditional doctrine takes that, verse 28, doesn't look what's around it or what's behind it. And they say, well, you know, all things work together for good. Here you've just had a car wreck, your leg's broken, your head's all bandaged up, and somebody comes on with the comforting words, you know all things work together for those that love God. And you say, yeah, that's right. I should have thought of that. Does that make any sense at all? No. It is not Bible that God gets glory from your sickness and disease. And one of them is a gentleman named Garwin Dobbins, and he's here. Would you all welcome Garwin right here? Garwin Dobbins. Garwin, we love you. And this season wouldn't be appropriate for us to tell of the goodness of the Lord if you weren't here helping us. Garwin, I want you to talk right then, Mike. Tell us, let me see if I can get this disease right, because it's big, long, a lot of vowels and consonants. Myositis, mm-hmm. Oesophagans, yes. Progressiva. Right. Did I get all that right? You got it. There's only how many people in the world ever had this? As of right now, there's supposed to be 350 known cases. All right. Tell us what this disease actually does just in a short amount of time, what it does to the person. It makes your muscle turn to bone, and it, when it starts, it feels like two different people is twisting the inner core of your bone and putting it over an open flame. You know what's what I admire about you so much is with this debilitating disease that you have is your spirit. You have the spirit of a champion. And in this autumn time of Thanksgiving, is it possible to have something like this in your life and yet remain thankful? Oh, yes. Tell us, how are you thankful in times like these? I'm very thankful for life, for health, for eyes. When I see that there's people that's worse off than myself. There's people that don't have legs, don't have ears, don't have a healthy mind, or cannot have a sense of smell. And when I look about and see the color that God has spangled the sky with in the rainbow, and when he put the stars in the sky, I know that he cares for me. Yeah. Now you sing a song that we're going to do right now. If the Lord doesn't choose to heal you on this earth, there will be a time shortly when you will be healed. In your mind, what do you see yourself doing when this body has been exchanged for your new body? What do you see yourself doing? We're going to run on streets of gold, and number one person I want to meet is David, because he has been a strength to me over the years.
and I want to be as close to him, like him, in praise and worship. Wow, isn't that incredible? That he would, you know, a lot of people might be bitter or angry at God, and yet he remains a person of praise. There's never been anybody I've ever met that is more encouraging than Garwin. Garwin, you sing a song called I Can Only Imagine. Mm-hmm. Can we help you? Yes. Or you just want to do this by yourself? No, I want you to. Okay, all right. Let's feel the honor. Let's stand you up here. Undo his seatbelt. Watch for the airbags and all the... Here we go. I can only imagine. I can only imagine when that day comes and I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus, or in awe of you be still? Will I stand in your presence, or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes, when I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever, forever worship. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus, or in awe of you be still? Will I stand in your presence, or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? Can only imagine. Yes, I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus, or in awe of you be still? Will I stand in your presence, or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Oh yes. I can only imagine. I can only imagine. Oh yes. I can only imagine. God of Israel. It is not Bible that God gets glory from your sickness and disease. Healing should never be separate from salvation. I can only imagine. I can only
can only imagine. Darwin už si nemusí nic představovat. Darwin již odešel k Pánu. Víra už je viděním. Apoštol Pavel píše, kvůli tomu ostnu jsem třikrát prosil Pána, aby to ode mne odešlo, ale on mi řekl, stačí ti má milost, neboť má moc se dokonává ve slabosti. Velmi rád se tedy budu chlubit spíše svými slabostmi, aby na mě spočinula moc Kristova. Buď pochváleno jeho jméno. Buď pochváleno jeho jméno. Pokud jste dnes tady, anebo sledujete toto DVD a máte nějakou nemoc, anebo je nemocný někdo z vašich blízkých, pak bych vás chtěl nejdříve povzbudit k tomu, abyste šli za Pánem. Jděte před jeho trůn milosti a požádejte ho, aby vás uzdravil. Požádejte ho, aby uzdravil někoho z vašich blízkých a budu se spolu s vámi modlit, aby to učinil. Ale pokud to neučiní, mějte prosím na mysli, že někdy může být i něco lepšího, než být tělesně uzdraven. To lepší je znát jeho milost, která je postačující. Vědět, že jeho síla nás zdokonaluje v naší slabosti. Buď pochváleno jeho jméno. Před samotným závěrem se vás chci ještě zeptat. Znáte toho, kdo dává milost, která je již sama o sobě postačující? Znáte toho, kdo dává svou sílu, která nás zdokonaluje ve slabosti? Znáte toho, kdo učinil opatření za váš hřích? Stalo se někdy ve tvém životě, že jsi byl Duchem Svatým skrz jeho slovo usvědčen z hříchu? Že jsi hříšník? Že jsi porušil Boží zákony? Že jsi porušil desatero? Nebudeš lhát. Každý z nás už zalhal. Nepokradeš. Přičemž na hodnotě dané věci nezáleží. Pokud jsi vzal něco, co ti nepatří, jsi zloděj. Nevezmeš jméno Hospodina, svého Boha, nadarmo. Použil jsi někdy Boží jméno neuctivě? To je rouhání. Nescizoložíš. A nemyslíš si, že z toho vyjdeš lehce. Ježíš řekl, že pokud pohledneš na ženu chtivě, cizoložil jsi s ní ve svém srdci. Podíval ses někdy žádostivě? Pak jsi cizoložník. Milí přátelé, projděte si desatero. Troufám si tvrdit, že v určité chvíli každý, naprosto každý z nás, porušil každé z těchto přikázání. Možná ale řeknete, že jsem přece nikoho nezabil. Opravdu? Bible říká, že pokud nenávidíš svého blížního, dopustil ses vraždy ve svém srdci. My všichni jsme přestupníky zákona. A pokud přestoupíme určitý zákon zde na zemi, je za to určitý trest. Oč více pak, když porušujeme zákony Boží. A protože jsme porušili Boží zákony, zasluhujeme si Boží zlobu, zasluhujeme si trest. A protože jsme zřešili proti věčnému Bohu, je i trest věčný na zcela skutečném místě, které Bible označuje jako peklo. A mnozí lidé říkají, no dobrá, ale mě to u Boha projde. Víte, Bůh je prostě dobrý. Prostě mi to projde. Víš, že mé dobré skutky, převažují nad těmi špatnými. Fungovalo by to tak tímto způsobem zde? Fungovalo by to tak u soudu? Pokud byste třeba z pistolí vykradli obchod, nebo někoho zastřelili a stanuli byste před soudem, se všemi důkazy proti vám a byli byste odsouzeni, vaše vina by byla prokázána a řekli byste na to, no vážený soude, nikdy předtím jsem ale nikoho nezabil. Slibuji, že už to nikdy neudělám. Myslím, že byste mě měli propustit. Propustili by ho? Ne. To by nebyl dobrý soud. Bůh je dobrý. A protože je dobrý, musí hřích potrestat. Pokud by hřích nepotrestal, nebyl by to dobrý Bůh. Jestliže tedy umíráme ve svých hříších, musíme za tyto hříchy platit. A to po celou věčnost v pekle, kde to nikdy neskončí. Ale je zde dobrá zpráva Evangelia. Bůh tě miluje.
Bůh tě miluje a opatřil možnost úniku. Poslal na tuto zemi svého syna Ježíše Krista. A Ježíš zde žil, plně Bůh a plně člověk. A nikdy neporušil žádný z božích zákonů. Byl dokonalý, beránek bez vady. A pak ochotně položil svůj život na kříži. Nikdo mu jeho život nevzal. On svůj život dal sám o sobě. Ochotně položil svůj život na kříži a nesl boží zlobu, aby to nebylo na nás. A třetího dne byl vzkříšen z mrtvých v těle a prokázal, že je tím, kým je. Je Bůh v lidském těle. A pokud si ochoten kácet ze svých hříchů, odvrátit se od svých hříchů a vložit svou důvěru ve vzkříšeného Pána Ježíše Krista, budeš spasen. Přejdeš ze smrti do života. Neptám se, zda jsi členem této církve nebo nějaké jiné církve. Neptám se, zda patříš k baptistům nebo k metodistům nebo presbyteriánům. Nic takového. Ani se neptám, zda jsi byl pokřtěn, ani se neptám, zda jsi byl biřmován, ani se neptám, zda jsi modlil určitou modlitbu. Řada lidí zakládá svou spásu na tom, že se modlili modlitbu hříšníka. Přátelé, marně budete hledat v této knize, abyste zde našli takzvanou modlitbu hříšníka. Prostě zde není. Chci snad naznačit, že Bůh neschválí modlitbu pokání, modlitbu plynoucí ze skutečně zlomeného a kajícího srdce? Samozřejmě, že ji schválí. Ale nemyslete si, prosím, že vás spasí nějaká krátká modlitba, která dokonce ani není v písmu. Nespasí vás. Činili jste pokání ze svých hříchů? Vložili jste svou důvěru v Ježíše Krista? Jste znovu zrození? To je jediná možnost, jak být spasen. V nikom jiném není spása. Odvraťte se od hříchu a vložte svou důvěru ve vzkříšeného Pána Ježíše Krista. A On vás spasí. On je věrný. Uzavřeme naše setkání modlitbou. Otče, velice ti děkujeme za tvou velikou milost. Víme, že tvá síla se zdokonaluje v našich slabostech. A Otče, právě nyní se modlíme, aby tvůj Duch Svatý vykonal své dílo, když bylo předloženo evangelium. Pane, modlíme se i za ty, kteří to vše možná sledují o několik let později na DVD. Otče, modlíme se, aby tvůj Duch Svatý usvědčoval o hříchu, spravedlnosti a soudu, aby usvědčoval o pravdě evangelia. Otče, modlíme se, abys udělil pokání, abys udělil spásnou víru. Děkujeme ti, že jsi vůči nám prokázal svou lásku, zatímco jsme ještě byli hříšníci. Poslal jsi Krista, aby za nás zemřel. Otče, prosíme tě o tyto věci ve jménu našeho silného a mocného Spasitele, Ježíše Krista, a pro jeho slávu. Amen. Amen.